Zdravím vás tady Fartaj, nebudu dlouho chodit kolem horké kaši, ať okolo toho nemektám zase 10 minut. Jak někteří z vás už vědí, v neděli odjíždím na dovolenou. Tentokrát to není Paříž ani Francie, trošku smutný smajlík. Tentokrát je to Anglie, konkrétně Londýna okolí. Což pro vás jako pro mě odběratele znamená v podstatě jenom jediné, od neděle do soboty nebude žádné video. A v neděli příští týden, to znamená den po mém návratu, zveřejním všechna videa, která natočím během té cesty. To znamená ano, můžete si znovu těšit na Fireho nebo Fireův cestovní deník 2013 edition. A to je vlastně všechno. Takže minuta, super, jsem dobrý a čau.